Hodnotím všechny skiny na každýho brawlera part 17. A chci vám poděkovat za minulý video, jak se mi dali tolik odběrů navíc, ale jsme takhle blízko 1000, takhle blízko. Klasický Rico je taková, nevím, pro mě ikona a dávám mu tak 5 z 10. Tenhle ten Rico je horší hypercharge skin, ale mám ho rád. Popcorn Rico se mi zas tak vždycky moc nelíbil a dávám mu 6 z 10. Ricochet je OG a mám ho a dávám mu tak 7 z 10. Tenhle ten Rico se mi zase tak až moc nelíbí a dávám mu taky 7 z 10. Chicken Rico se mi hrozně líbí a dávám mu tak 8 z 10. Tenhle Rico se mi moc nelíbí, takhle vážky asi nevypadají a dávám mu 7 z 10. Tenhle ten Rico je takovej medium a dávám mu tak 7,5 z 10. Reload Ricochet je prostě kopie a dávám mu 6 z 10. Tenhle ten Game Hypercharge skin se mi strašně líbí, ale tenhle se mi líbí ještě víc. Ale tenhle, no tak míň, no. A True Gold si zaslouží nízký hodnocení a True Silver je takovej, se mi líbí docela.